Dobrý den, chtěla jsem se zeptat, proč jste zakázali neočkovaným vstup na akce dcerám a vystoupení a já jako jejich zákonný zástupce a rodič se nemůžu zúčastnit, protože nejsem očkovaná, i když budu mít negativní PCR test. Proč očkovaní bez testu, kteří můžou být stejně nakažení, jít můžou? Děkuji za odpověď. Tady tohle to není normální. Já vás zdravím, paní Marcelo. No, dívejte se dneska večer na moje Čau lidi. Dneska 12. prosince. A tam bohužel včera zemřela jedna paní, která měla 44 let. Neočkovaná. A taky jedna paní nedávno zemřela po porodu. Bylo jí 35 let. Miminko zachránil. Takže očkování ochraňuje váš život. Váš život. Takže naočkujte se, prosím. Nevěřte tím nesmyslům na sítích. A pokud my jsme omezili pro neočkované přístup, tak hlavně proto, aby jsme vás přesvědčili, abyste se očkovali. Vždyť vy jste naočkovaná tou šestí vakcínou. Jako každé dítě jsme byli povinně očkovaní. Takže nevěřte tím nesmyslům. A zkrátka, tak to je. Tak je to důležité a tak chceme ochránit naši populaci. Kolik lidí zemřelo, byli neočkovaní. I mladí. Dneska o tom mluvím v mém videu. Takže doufám, že jsem vás přesvědčil. Držím palce, hezké svátky a rychle se choďte naočkovat. Centra jsou otevřené i dnes.